Parádní bilancí se vrátila z nedávno skončených 9. zimních olympijských her dětí a mládeže hráčka HC Roudnice nad Labem Hana Panešová. Ahoj. Dobrý den. A já vím, že jsi bojovala v rychlobruslení, získala si 2 parádní medaile i 2 poháry. A v jakých to bylo disciplínách? Bylo to v rychlobruslení a jeli jsme jedno kolo, to byl super sprint, pak jsme jeli 3 a pak 4,5. A já vím, že zlato si vyhrála v té nejkratší disciplíně, tady ve sprintu na 111 metrů, stříbro potom na 333 metrů a bodoval se ještě na 500, kde si skončila 8. Pak si se zúčastnila ještě štafety a ta vám až tak nevyšla. Proč? Protože nás diskvalifikovali kvůli tomu, že jsme si nepředali ruce. Nebo štafety, že jsme si nepředali. Olympiáda dětí a mládeže je ohromná akce. Jak jsi si ji užívala? Byl to pro tebe velký zážitek zúčastnit se v Karlových Varech? Byl to pro mě velký zážitek a určitě si to budu pamatovat do konce života. A bylo to tam fakt super. Jo, co bylo nejlepší? No, asi byla nejlepší ta atmosféra, že jsem tam vůbec byla. A i měli hezké to, ten jakoby ten... Já nevím. Celý program? No. A já vím, že na závěr celé té olympiády se dokonce byla vlajkonožkou Ústeckého kraje. Nesla si vlajku, to je úplně čest. Kdo tě vyzval, aby si nesla ten prapor vlajku? No, oni vlastně, on to měl míst ten, kdo dostal nejvíc medailí jakoby z Ústeckého kraje. A já jsem měla 2, takže jsem nesla vlajku. A se mnou ještě šly 4 dívky, které soutěžily ve snowboardu a ty všechny měly jednu medaili. Tam si soutěžila samozřejmě v rychlobruslení, ale jinak si hokejská, hraješ tady za HCčko, v jakém ročníku, za jaký tým, v jaké kategorii? Já hraju za mladší žáky, to je jakoby 6. třída. A na jakém postu jsi, obránce, útočník, chytáš? Obránce, hraju obránce. Nechceš dávat góly, raději jim budeš zabraňovat? No, jako chtěla bych, ale prostě někdy se daří a někdy ne. Já se teď zeptám Tomáše. Tomáši, jak se vůbec hráčka z HC Roudnice dostane do výběru Ústeckého kraje, aby reprezentovala? Tak vzhledem k tomu, že rychlobruslení jako disciplína olympiády dětí a mládeže nemá v České republice takovou základnu, tak využívá Českého svazu ledního hokeje, který přes svoje krajská pracoviště poptá oddíly v regionu a ty nominují na svůj nominační závod v kraji svoje sportovce, svoje hokejisty, vybereme z oddílu hráček, vytipujeme se, který si myslíme, že jsou asi tak nejrychlejší a ty se pak toho nominačního závodu účastní a z těchto závodů se pro krajský výběr na olympiádu vyberou 2 mladší žáci, 2 starší žáci kluci a 2 dívky mladší a 2 starší dívky. A kolik Roudnice vyslala do těch kvalifikací svých hráčů? Už před 2 rokama na olympiádě jsme měli jednu zástupkyni v mladších žácích. Na tuto olympiádu do Karlovarského kraje se nám povedlo dostat 2 dívky, 2 zástupce našeho dílu. Byla to již tady zmiňovaná Hanka, která dosáhla výborných výkonů a úspěchu velikýho. A ve starších žákách reprezentovala Denisa Rudková. A předpokládám, že i ty ses byl podívat v Karlových Varech. Jak to tam na tebe působilo? Každý je většinou nadšený z té olympiády. Byl jsem se podívat a musím říct, že pro ty děti je to něco neuvěřitelného. I nám dospělým pak v některých momentech běhal mráz po zádech, když to zahájení nebo to ukončení moderoval Libor Bouček a pozve na jeviště nebo na pódium, kde předávají medaile dětem Dominika Haška a celá hala bouří. K tomu ty děti mají svého vlajkonoše, když jdou jako výprava. Každý ten vlajkonoš je zástupce nějakého sportu, který dosáhl v rámci olympiády, ale do olympiády dospělé, nějakých úspěchů, jsou to světově známí borci, takže jako fakt je to super, i na těch sportovištích je to pěkný, každému doporučuje se podívat. A co se týče medailistky, znáš ji asi odmala, na zimáku v Roudnici se tady pohybuje dlouho? Určitě, Hanku znám od té doby, co tady v podstatě začala. Jak říkala, ona již sama je členkou týmu mladších žáků a už si na ní brousíme zuby i do týmu žen. To je tak dobrá? Je dobrá, je rychlá na bruslích, bruslí to, obratná je. Ještě trošku toho hokejovýho umu, takovou tu vychytralost a myslím si, že to bude hotová hráčka za chvíli. Tak budeme věřit, že ano. Díky moc. Taky děkujeme.